Hej, zdravím dámy a pánové a vítám vás u dalšího vysílání, dalšího pokračování hry Until Dawn, v podstatě dalšího let's playe. Opět detaily, kde uvidíte, jak se krásně lekám a že jsou tyhle hry dokážu leknout a vylítnout pomalu ze své kůže. Tak tyhle ty detaily uvidíte opět na YouTube, tady si to užijte přímo živě se mnou a ne, že se mi budete smát. Já to vím a je mi to úplně jasný. Takže každopádně naposledy, co si tak nějak vybavuju, jsme skončili u toho, že vybíral jsem si mezi tím frajerem a tou ženskou, koho nechám zabít. Tomu frajerovi to rozřízlo tělo na půl, to si se mnou hrál nějaký ten frajer podobnej sovu. Říkám, že se nechával inspirovat. Jo, co to bylo, jo, co? A potom vlastně jsme se nějak vraceli k tomu, že oni vyběhli tam odsaď, že jo, hledali nějakou pomoc. A co já vím, tak vlastně nějak jsem skončil u toho příběhu té frajerky, co vyšla z té koupelny a sledovala toho vrahouna, vole, tam někam dolů do toho sklepení, taky by to má logika samozřejmě úplně, ty vole, stopro. Tak ho sledovala po schodech tam někam dolů a už nevím, co se tam přesně stalo. A vlastně vím, že to končilo tím, že tady toho skurvenýho doktora, jak vlastně máme tady hned na to v obrazovce, tak tam byl ten střih na něj. A tam na něj vyskočil ten pičus, vole, co mě tam honí, vole, co mě tam chce zabít. Tak nevím, ty vole, co on teda znamená tady. No a my jdeme na to. Pojďme si zopakovat, co se stalo v Until Dawn. Uha! A ne, že se budete bát jako já. Tohle bylo pěkně hnusný. Maniac. Oh my god, we gotta get out of here. I don't understand what There's happened. There's a maniac. This is insane. We need to go get some help. Hello? Guys? Hello, Samantha. Looking for me? We should look for the others. Mike and Jess are off 69ing each other, and who knows where Sam is. I think she's in the lodge. Why are we still talking about this? Let's go! Dad. Hey, look! Fire tower. Matt, what is that? I don't know. Matt, what are you gonna do? What are you gonna do? Jo, to skončilo vlastně tím letím. Buď klidná, Emily, buď klidná, to bude v pohodě, jsou to jenom, vole, nějaký debilníky. Dýr, vole, nevím, co je dýr, no to zvíře, vole. To se mi nelíbí. Proč mi ty zvířata nahnali takhle sem? Jsou to ty, vole, hele, jděte! Vypaděte! Jděte do hajzlu, no, jsem to říkal, že to je v pohodě. Jsem to říkal, že je to v klidu. Uhněte, nebo vás zabiju, vole, mám sekeru v ruce, jsem odvážný černo. Teďka vám říkám, že jste moji. Jste moji. Mám vás ve svý moci, nemám vás ve svý moci. Vypadni mi z cesty. Ty vole, zamíř, zamíř, zamíř! Kurva, já zamířu v době. Dobrý. Kde je Emily? Kam zmizela? Tamhle je Emily. Tohle není dobrý. To není dobrý. Hej, já nechci spadnout. Dobrý, žiju. Ty vole, to jsem měl jen tak tak. To jsem měl taky jen tak tak. Grab my arm! Thank God! Got you! Já říkám, to přežiju všechno. No, thank you!
Ne, nemusím ti děkovat. Hlavní je, že jsi mě vytáhla do prdele, ne? Ale ti umřel přítel, bo já ty chceš ještě děkovat za to, že jsi ho zachránila. On jí málem zdechne přítel a ona se ještě bude ptát a děkuju, by si nechtěl říct, vole. Tak jo, tohle nebylo zatím děsivý, to je v pohodě. Jo, tak hned jsem se tak jako prolízet, ale já nechci jít, ne. Aspoň svít před sebe, ty vole. Před sebe, ne na mě. Ty vole, skroutí s tím ovladačem. Sranda. If we do manage to get someone on the radio, then we tell them we need help. What do we do while we wait? No já doufám, že tam rádio bude, aby jsme odvysílali, že potřebujeme pomoc. Ale bojím se, že ne. Whoever it is needs to get back in touch with us. Let's get that radio working first. Tak jo, jdeme zjistit, jestli funguje tyho vysílačka. Bliká, tak by mohla. Uá, do prdele, vole, teď je to jenom světlo. Bliká, tak by mohla. Uá, do prdele, vole, teď je to jenom světlo. No kidding. I can't see, what is that? It's just a security light. Motion sensor probably. Jo, to bude nějaký pohybový čidlo, no, prostě. Proč mám takový dojem, že na mě zase ještě něco vyskočí hned teď? Jinak zdravím všechny, co se přišli podívat, díky za to, že tu se mnou jste, doufám, že se bavíte a sorry, že občas víc nadávám, ale některé věci jsou někdy fakt jako hustý. Počkej, to jsem nechtěl. Aha, asi z druhé strany. Emily si pitomá, odles tam odsaď. Tak jdeme na další žebříček. Nevím, jestli je dobrý líst takhle někam vysoko, tam by mě mohli celkem jednoduše tyho schodit a já bych se prolít. Why is it so windy all of a sudden? We're almost inside. Jasně, a půjdeme ještě vejš. To je to, co chceme. Aby jsme mohli letět z hodně velký vejšky, až poletíme dolů. Hezký, tady se mi nelíbí. Na druhou stranu, pokud tady nikdo není, tak jsme tady celkem v bezpečí. Já už bych odsaď neodcházel, možná pokud tady nikdo není. Já bych tady zůstal a vyčkal na pomoc. A tady nemáš jak cítnout, kámo, tady tě nemůže nic ohrozit. Kdy tady jsem vysoko, musel být za mnou líst po žebříku a ještě by se musel dostat přes ten poklop. Ale nemáme šťávu. Great. No power. Gotta be a switch or something around here. Mně se nelíbí ty dveře trošku, jako to je možná taky jediný. Tak, co máme tady? Pohřešovaná. Hana. O, tady někdo, ty jo. Jo, tak ono nepůjde. No power. Logika.
No, nevím, jestli se mi za ty dveře chce. Dobře, chce. Tady musí být bezpečí, tady nikdo není, tady prostě tyjo. Sklap dostane zbraň. Zdravím všechny, co se přišli podívat a doufám, že se bavíte, že se budete bavit. Zatím tady byla taková jedna scéna, u které jsem se blbě lek, a to bylo teda pitomí jenom rozsvícení světla. Ano, i u rozsvícení světla se FCK rovnost lekne. Pohodička. Ale jak říkám, tady prostě musím být v bezpečí, víš co, sice nemám teda šťávu, ale to mě nějak ani jako neštve. Já tu klidně budu bez elektřiny. Ale jsem tady v bezpečí, jako tady mi nic nehrozí. A svítíme. Tak co uslyšíme jako první z vysílačky, to bude sranda. Tam se nám ozve nějaký z těch vrahů, no počkej. Říkám ti, že je tady ty vole sám Amady a kurva v tom Blackwoodském lese, tak nedělí, že mi nerozumíš, ty rangeré vole posranej. Dobře, komplikovaně. Jsem Emily. This is... My name is Emily. Ano, správně říkáš. Hello? You're not coming through clearly. Please repeat. Over. Are you fucking kidding me? Chcípleme tady, vole! Please, oh my god, we're gonna die up here if you don't come get us. There's a maniac, don't you understand? Je tady maniak, kurva, rozumíš mi do píče, vole? Jakej postižený debil, to u té policie je tam na druhé straně těla. No a už mě tady někdo honí, vole. Už je tady. Jo, máme tady ty vole pomoc, pošlou nám pomoc, on rozuměl ten postiženec. No, jak dlouho? Jak je? Jesus. Maniak! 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 Jak je? Jesus. Maniak! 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 Are you fucking kidding me? My poletíme dolů! Co se děje? Nic? Jenom tam běž padám, ale v pohodě! Hoří! Hoří! Tohle kurva není dobrý! Já tě nechci víc. Ale ona si o to řekla sama, fuck me, prej ty vole, frajerka vole padá, kopná ty vole a ona chce to na kukule. Víte co?
Hele, a teď ti to dáme. Viděl jsem tě s Mikem, ty svině. Is that why you still like Mike? He's a thinker. Matt, I don't. I saw you with him. Christ, Matt, we were just talking. Ano, teďka o tom budeme mluvit, svině, vole. Viděl jsem tě s tím čurákem. Pardon. Co jste spolu dělali, vole? Co jste spolu dělali, vole? Just tell me what's going on. Nothing, Matt. God. Just admit it. Nekecej. Chceš tam, vole, zdechnout? So you fucked him. Please. Matt, I'm sorry. Ty se omlouváš, ty fakt s ním a teď se omlouváš. Ty jsi s tím fakovala a teď se omlouváš. Chcípni, děvko, chcípni. Promiň. Ahoj, kamarádku. Doufám, že spadneš dolů, vole, já se chci zachránit. Takhle tě jednoduše vůbec, skákej do bezpečí. Ahoj, vole, píčo. Nemáš mě podvádět, vole, fakovala jsi s jiným, vole, takže si zdechni ty, krávo. Tak a tady to máš, ty svině. Takže lidi, z toho plné ponaučení, nefakujte si nejma, když máte vážnou známost. Nechaj vás chcípnout. A má to, svině. She wasn't up there? I don't know, I didn't see her. She must have come down here. I haven't seen her either. Are you fucking kidding me? Tady jsou ty samozapalovací svíčky nebo co? Chris, what? Chris, I just want to say what happened back there on the ship. Já si myslím, že tamhle budeme trošičku mít rozhodnutí, co udělat s tou blondýnou, vole, nebo s tou frajerkou, co tady dolů šla, vole. Thank you for saving my life. Jaká tahle, za kterou teď hraju? I couldn't let anything happen to you. I couldn't. Strakos, ty vole, nekoukej tam na prdel, ty vole. I know. You and Josh were close, Chris. Let's just find Sam, okay? That's what we're doing. I mean, oh my god. Ashley, just stop, okay? I don't want to think about what just happened. Chris. Dobře, neví, co se děje, to mi je jasný. Musíme najít tu Sam, to mi je taky jasný. Ale já nechci jít první, proč jdu zase já první, vole? Nechci. This is so effed up. Nechci. This is so effed up. Tak do piče, já tam jdu, vole, já budu odvádět. That's really creepy. Jak se bojí, ne? Jak má... Kdo mi zavřel ty dveře přímo před rypákem, kurve? Proč ty... Já nechápu jednu logiku. Dějou se tady kurva divné věci. Proč ten chlap nejde první a pustila tam do prdele ženskou jako první? Hele, tam jde někdo, tam jde někdo. Did you just see that? Did I see what? That, Chris, that. What that was that? It was like, jo, to byla asi tamta. It was like a see-through shape, like a ghost.
To nebyl ghost, to byla určitě tamta. Why don't you believe me? I said I saw it. Doesn't that count for anything? Nevotáčej se zády, frajerko, vole. Nikdy se nevotáčet zády, když se děje něco divného. I don't even trust what I've been seeing. Nevím, co to bylo duch. Jak můžu říct, že to byl duch, když nevím, co to bylo? I don't know. I saw something. Chris. Ash, it's okay. You just we're both kind of out of our heads right now. I mean, we gotta pull it together, okay? You with me? Jsem s tebou určitě. Nebo já sám nikam nepůjdu. Let's just keep our heads. Are we going crazy down here? Nebudeme nebláznime. Ona říkala jako jestli blázní. What if Sam needs us? What if she's in trouble? Oh god. Něco, že je teda potřebuje ta Sam nebo tak. Let's go. Jo, jasně ty vole, to je logika, oni se otevřou sami dveře a první co najednou řekne hrozně odvážný frajer, který dotečel ty vole posranej až druhej ty vole po ženský, tak řekne let's go do těch dveří ty vole. To je borec jako svině. A víte co je nejhorší, že je to ten vtipálek a běžel úplně napřed, takže on na mě vyskočí 100%. Čumte na to, jak se ze mě udělá prdel někde. Dobrý neudělá, je tady. Zaplať pán Bůh. Co je? What the hell is going on? Oh my god, that scared me. You knocked into it, right? Co je? Gotta be kidding me. What the hell is going on? Oh my god, that scared me. You knocked into it, right? I mean, you knocked into it? I don't think so. I mean, I don't know. Jdi první, vole, ne čekaj, až půjdu já, jdi první. Door slamming and candles lighting up out of nowhere. That specter or whatever it was. Ashley, I think you're kind of ignoring what's really happening here. Don't tell me. Proč? Já tam nechci jít, kurva. We could be seeing things. I'm not. Chlape, jdi první do prdele. Yeah, well, I mean, I saw things too. Jo, viděl jsi taky věci. Dobře, oba jsme viděli věci nějaký. Fajn, ale jdi první. Já se omlouvám, že se směju. Právě mám v uku Strakose 87 King, který psal do chatu. A on říká, že ta frajerka má dobrý hledek. Ale Chrissy, já ti prosím jenom o jednu věc. Jdi prosím první. Nic víc po tobě, Chrissy, nebudu chtít. Jdi první a nenech mě jít první. Asi ne, koukáš na mě, takže asi budu muset jít. A je to v hajzlu. Já už jsem se tady v té ulici jednou málem posral. Já tam... Dobře, máme Smolíka. Wait a minute. Ne. Co je na tom zvláštního? Chlape, myslím, že jsme v hajzlu. Ty vole, ta kamera je blbá. Já chci vidět do prostoru. Asi jsme v prdeli, kámo. Tady něco hraje. Tam se mi nelíbí. Prostě se poseru, já to vím. There's no handle. Kámoš na mě sere, čeká tamhle.
Wait, Chris, let go! Teď jsem o to žebele! No. You were looking at your phone, you dip, what are you tweeting? Hashtag ty kokote, ty vole, za tebou to jde, ty vole, křičím jako debil a ty budeš šumět na mě. Otočit se, hovado! You're freaked out because of what happened with Josh. You're not paying attention. I saw it. I saw a ghost, and it looked like Hannah. It looked Wait, what? Her baby Beth. Jesus, Ash. What do you think? They followed us up here from the seance. I don't know. Maybe. Oni se hádají, protože oni nevěří to, že viděla někoho tam projít. Okay, who was talking? Ona si myslí, že je to duch jedný z těch dvou holek. I don't know. A proto se hádají. Tak, dobrý. Teď tam zakřičou. Co? Už mi věříš, hovado! Tak dobrý, teď tam zakřičou. Co? Už mi věříš, hovado! Já tam nejdu, vole! Já na to mrdám. Prdele. To je ten obraz určitě. No jasně. A klíč od dveří. Já už nejdu nikam, tady je to divný. Lá, duch, za váma, otoče Chrissy, Chrissy! Viděl jsi to teď, viděl jsi to, debile! Co, teď se budeš hrát na Magora, že... Ne, debile, nechotám! Nechotám, čekej! No, tak vidíš, ti jsme tady nenašli, dobrý, ne? V pohodě. Ne, nekoukej tak blízko. Jo, a ty panenky mají pěkně vypíchaný očička, víš, to nevidíš, frajerko. Jo, viděl. What I tell you, the ghost is helping us. Nevím, proč nám duch pomáhá. Whoa, what is going on here? Co se tady děje? To taky nevím. It's not like anything. That's us hiding there, waiting for Hannah last year. But it's so accurate. I mean, that's exactly where I was sitting, and that's where Matt was. This was set up by someone who was there. Jo, jakože to je jako ta scéna, co vlastně jí udělali ten prank, že jo, s tou kamerou a tak dále, jako nastražený, stejně jako když jí udělali ten prank na začátku, co byl, tý Haně. Proč to tak všechno nastražený? Jdi do prdele! Why would he set this all up, Chris? Proč to tak všechno? He's trying to tell us that he's gonna come after us all too. Jdi do prdele! Nekoukej do toho. Hannah's diary. Mom finally agreed. The invitation are out. The party is gonna happen. I hate that I have. Two, eight, so four. Ash, Matt, Sam have said definitely yes, nothing might. Počkej, cože? Jo, jakože teda něco o té party. Jo, byla šťastná, jo, jasný, to je její deníček před tou party, takže vlastně jakoby, že na první stránce stálo jakoby, že teda ta party, že tu party povolala snad i máma. A že teda některý přijali pozvání, že Mikey ale nepřijal, další den ale se zapsala, že to přijal, jo, úplně šťastná, protože on se jí líbil, he found Josh the afternoon, že volal jakoby Joshovi odpoledne, jdeme dál. Juhu, party time. Tomorrow. It's gonna be so awesome. Using fires and hot tubs and so OMG, awesome. Mike, I am so psyched to spend some time with him. I can't read this. It's so sad, Chris. No, prostě vole, že jo, party se rozjela, že jo, tohle a těšila se jakoby na to, že bude mít nějakou chvíli po samotě s Mikem. Tak já nevím, proč se otevřely ty dveře. Najednou je odvážný, Fred. Dobře, ale aspoň jde první. Ne, to jsem nechtěl.
Jdi rychle za ním, ať tam neuteče. Jdi rychle za ním, ať tam neuteče. To není dobrý. To píči, vole! Kurva! Co to bylo? Kam jdeš? Utíká ti blbeček! Tady nějaká fotka. Dobře, ještě prozkoumáme tu fotku. Ne. Šli, hej. Co to zase je, vole? Katalog. Co je? Transformer? What the fuck is this? Look, one of the bulbs is circled. Originál projektor. Ne, tady se s náma někdo hraje, tady se někdo objednával ty vole projektor. Nějaký velký. Šikula, máme zbraň. Nůžky beru jako dobrou zbraň. Ty vole, co tam to bylo, ty... To nechcete. Ono to dí... What? Tohle to nebyl prank, to bylo nějaký zombie pičo, vole, nevím co. It's mammoth. Chris, I don't know if I want to keep going. Jasně, on si někdo udělá v baráku takovýhle tunel někam do prdele. Úplně pohoda, ty vole. Ne, hovno, to je nějaká stará část baráku. Nevím, kde to jsme a nelíbí se mi tady. Do prdele, já si pletu rychlou kůzi, pardon. Nelíbí se mi tady absolutně. Nelíbí se mi tady. I don't think I can take any more of this. Yeah, I'm about at my limit here too. All I wanted já nevím, co to bylo. Was forget last year ever happened. Jestli duch nebo to. Not sure what Hannah thought she was doing. Yeah, well, you know how it is when you're crushing pretty hard on somebody. Great, so you're basically saying that we put a vulnerable friend in a terrible situation and essentially caused her to run away and never to be heard from again. Yeah, well, it takes two to tango. Sorry? I mean, it was embarrassing, but come on, shouldn't have to run into the woods half naked and upset. It's not our fault what happened. Yo, it's pretty harsh, Ash. She was really upset. I'm just saying, maybe she kind of overreacted, you know? Jesus, what the fuck? Oh my gosh, are you okay? I hate this place, let's go. Shit, so? Taky jsem byl. Tady něco zakňučelo, nebo co to bylo? What was fucking this? Hey. These. Are these fake? Why would anyone make fake newspapers? That's a really good question. Jakoby nějaký falešný noviny, jo, nebo... Ne, to byly nějaký jako fake noviny, jako nějaký fakeový. Do prdele, zase jsem to splet, já jsem fakt gul v tomhle. Já jsem zase klej od toho frajera, u Krise, tady. Oh, ta hra mi to nedělá jednoduchý. No. Ash. No, I've had enough.
Moje slova, Ash, ty jsi moje frajerka, ty vole, 100%, protože já bych tam taky nešel. Logicky, nešel bych tam domů. Really freaked out too, but if Sam's down there all alone with a maniac and we leave, we're basically killing ourselves. Jo, odejdeme, já tam nejdu, kámo, vole. Krise, nebuď vůl. Jsem opravdu vyděšený, přesně tak. Vím, že ji tam nemůžeme nechat, ale já jsem posranej až za ušima, ty vole. Ne, nejdu tam. I got your back, okay? Ježiši Maria, ty vole, oni se tady ještě nakonec zamilujou a budou se kousat, ne? Nejdu tam! Ty vole, frajerko, ty jsi měkká, ty vole, frajer, vole, vypadá, že ty vole, si s tebou zašuká, tak už jdeš, víš, vole. Fuck, píča. Já bych tam nešel, ty vole, taková hnusná ulice, šli byste tam někdo, ty vole, nešli. No, ty vole, no, tak jsem bych nešel ani náhodou. Chris, I'm getting a really weird feeling from all this. What do you mean? Well, I can't shake the feeling that those fake newspapers have something to do with the guy who killed Josh. Wait. Jako, že něco chybí, nebo co? Proč jde první? Já už tu hru nesnáším, vole. Já už to chci mít dohraný, vole. Jasně. TV, světla, hustý, co to je? What the fucking is this? Upřímně, bojím se. Hodně. Co to je za místnost? Tady něco... Ticho. Tady je... Co chrčí nebo co se směje? Kámo, teď už jsem fakt podělaný strachy. Ta kamera je blbá. Ta kamera je hodně blbá. Neboj, taky už skoro brečím. Jsme na tom skoro stejně, Ashley. Kam mizí on tak rychle do prdele? Čekej na mě. Kam šel? Kam šel? Dobrý. Jo, jasně. Krev, možná tý Sam, jasně, to je super uklidnit. Oh, damn, this thing is heavy. Be careful. You gotta come through, Ash. I can't hold it. Come on. Chris. Wait, what? I think I just saw Sam over there. Jo, je tam někdo, jde tam. Well, I'm pretty sure whoever's bleeding came through here, okay? So we really gotta get moving, like now. Samozřejmě, že follow, nebudu ty vole to, prozkoumávat to sám. Radši budu s Chrisem. Prej, ty vole, proskou. Proč tam je ta hnusná věc? Sam's clothes. It's just sick. I'd say that's just sick. So the psycho has been down here for sure. The Soviets just thought that. Do you think he's still down here? I hope not. Why is this thing even here? $1 million question. Tak jo, jdeme dál pokračovat. Sam. Sam. Sám, odkud křičíš? Oh, Chris. Oh, no. Co to, what the fuck is this? What the fuck is this?
Co to do hajzlu je? Já nevím, jestli chce na ní šahat. Sam! Co je s ní? She's not dead. How do you know? She's still breathing. What? Dobře, mrtvá není, co s ní je? Wrong. She's been knocked out. Oh no, this is bad. Za tebou! Za tebou! Motorce! Za tebou! Oh shit! Get back! Stay the hell away from me! No! Live and learn! What? Já myslím, že nebyl moc rád, že jsem mu to píchnul do ruky, do ramene. Ne, dal mi hodně přes hubu. This is the guy who killed Josh. No, Matt. You murdered a piece of shit. We're gonna die, Chris. Myslím si, že budeme hrát takovou podobnou hru. It's just not fair. What? Tell me what? It's too late. Chris, what's the point? Stop it. Just say. We're always talking around it. Asi si zahrajeme hru o život, bych to tak viděl. Další inspirace v Soul. None of it was wasted. What do you mean? Every second that I spent with you was the only thing I ever wanted to do with my time. Jo, vylej si teďka, teď si tam vylej vás, abyste pochopili příběh, teď si tam vylej vás srdíčko, teď si říkají, jak on říká, jak každá chvíle s ní pro něj byla super úplně a tohle, no prostě dej mu život, takže teďka se milujou hrozně. A jsme tady. Tak pojď kámo, co bude za úkol? Because here's the twist. Chris has made one fatal choice already today, and now he must make another. Chris, you can take that gun in front of you and shoot Ashley, or you can shoot yourself. Whoever is left can live. The choice is Paráda. Yours. Takže vlastně hra je úplně jednoduchá. On už dneska udělal jedno rozhodnutí a musí učinit druhé. Buď to zabije teďka to Ash, anebo zabije sebe. A nebo přiknou oba. Wait, stop. You can do it, Chris. It should be me. Říkal, jaký hrozně miluje. Tak rozhodnutí je jednoduché. Let me choose to save you. If I do one last thing in my life, let me do this. Chris, please. Oh God. Tak co lidi, no. Tak co? A nebo oba. Ne, hele, teď jako fakt, ty vole, co mám udělat, vole? Bez prdele, ale. Ešli je moc hezká. You have gone too far now. Don't you see? Huh? Don't you see that this torture porn has gone too far? Já říkal, že ten čurák se má něco společného. Right to play God in these people's lives. What makes you so special then? Huh? You're sick. You're a sick fuck. Now what the hell have you done to them? Huh? What the hell have you done to them? Psychopath.